Dobrý den, vítám vás u dnešní desetiminutovky z biznesu, ve který probíráme aktuální témata. Mým dnešním hostem je můj kolega Jakub Habarta a já si s ním budu povídat o leteckém průmyslu a vlivu současné krize na tento sektor. Ahoj Jakube. Ahoj Danu. Prosím tě, dnešní krize, sankce na Rusko a tak dále. Jak vidíš tenhle vliv na letecký průmysl? Co to vůbec znamená pro Českou republiku, Evropu? Má to vůbec nějaký dopad? určitě ano. Já doufám teda, že na Českou republiku co nejmenší. A ten dopad se dá vlastně rozdělit na dvě hlavní části. jednak budeme mít velký problém s uzávěry vzdušních prostorů, protože víme, že ruská letadla nemůžou letat do Evropské unie, nyní už i do Kanady, i do Spojených států. recipročně pak letadla z těchto zemí nemůžou přes Rusko. A to nám komplikuje, nám Evropanům teď myslím, cesty, zejména do Asie. A ta druhá věc je, že třeba Česká republika zastavila vydávání víc pro občany, občany Ruské federace. Takže ten incomingový turismus z Ruska se určitě nějakým způsobem uh, také sníží. A myslíš si, že tahle ta situace může mít teda významnější dopad na cestovní ruch jako takový? Protože přece jenom se očekávalo, že to trochu více poroste. Měli jsme tady uh -huh. covid, covid nemáme, máme, máme bohužel ukrajinský konflikt. Jak to vnímáš? Já si myslím, že z pohledu zase českého trhu se to příliš cestovního ruchu nedotkne nebo toho, toho růstu, který tento rok očekáváme. A to hlavně z toho důvodu, že my jako turisté volíme často jiné destinace ve Středomoří, jsou to třeba evropské metropole na různé eurovíkendy a podobně. A taky nám v tomhle paradoxně trochu pomohl covid, protože dá se říct, že do Ruska jsme de facto přestali létat tím, že byl pro většinu pandemie nedostupné. Stejně tak do Ázie v tuto chvíli těch dálkových finek příliš nemáme, ale uvidíme samozřejmě, jak dlouho ta krize bude trvat, protože může se pak stát, že bude velmi silně ovlivněn těmi různými oblety a zdraženími a tak. I ten incomingový turismus třeba z Číny, z Japonska nebo z Koreje, odkud těch turistů do Česka přichází. Já se tedy očekávat, omlouvám se, že ti skáču do řeči, ale teď si řekl zajímavou věc, že možná ten incomingový turismus, ale možná i náš turismus na do Číny, kamkoliv do Asie, tak tím, že tam budou ty oblety, jak se to nazval a podobně, znamená to, že očekáváme a můžeme očekávat, dopad na koncového klienta, na cenu letenek a podobně? My jsme si to původně nemysleli, protože ten tlak konkurence na trhu je skutečně tak velký a obzvlášť teď po covidu, kdy potřebujeme ten, ten segment trochu stimulovat, že Evolinky nesáhnou po tom zražení. Ale na druhé straně už teď po několika dnech vidíme, že třeba u takového Finéru, který má svůj základnu v Helsinkách přímo na ruských hranicích, ale letá třeba do Asie. Tak z 9-hodinového letu se stane třeba 13-hodinový, protože musí obletět ruský vzdušný prostor. A to už je natolik vysoké zvýšení nákladů, že už to prostě do těch cen promítnout musí, už to nemůže absorbovat. Takže stává se. Myslíš si, že to povede ke změně i spotřebitelského chování? že budeme létat méně právě do velkých destinací, právě protože se nám to prodlouží ta Ázie a podobně? Očekáváš i tenhle ten liv potenciální? Já si to osobně nemyslím, protože těch lidí, kteří do Ázie létají na týdenní měsíční bázi, zase tolik není. A když tam člověk jedno let, čtyři, pět let letí, um, tak si myslím, že ty čtyři hodiny přežije stejně tak třeba to mírné zražení. Ale určitě v nějakých menších jednotkách se to třeba projevit může. Jedna z věcí, o které se hodně spekuluje, jsou díly, náhradní díly a podobně. Myslíš si, že současná situace bude mít vlastně vliv a měla by mít vliv na český trh, pokud jde o výpadky, o výpadky dodávek dílů? tak tam jsou zase dva pohledy. Ten první pohled je samotná logistika, to znamená, jak dostáváme, co sem do České republiky. Leteckou dopravou se sem z Ázie přepravují zejména čipy a různé díly elektroniky a tak dále, ale všeobecně platí, že tím, jak jsou nákladní letadla těžká, tak stejně z Ázie letají s mezi přistáním, někde v Kazachstánu nebo na Blízkém východě. Takže tam nás vlastně ta uzávěra Ruska moc neovlivňuje. Ale co může určitě být zajímavější, je to, že vlastně do Ruska teď nemůžeme vyvážet náhradní díly na letadla, neprodáváme tam nová Tadla, takže se z nich stane takový jako Irán, jo, že nemůžou nakupovat tyhle věci a trošičku upadají i technologicky, i vlastně kvalitou toho, těch flotil uh, dozadu. A poslední věc, která je velmi důležitá, je, že Rusko je velkým producentem surovin pro letecký průmysl. A třeba nejmodernější generace letadel vyžívají hodně titanových komponentů a Rusko je největší vývozce titanů na světě, až 25 nebo 30 trhu, jestli se nepletu. Uhum. A to může být problém, protože my nebudeme mít odkud si tady ty suroviny kupovat, abychom ty letadla stavěli pro sebe, i když teda Ruska je prodávat Můžeme. To znamená potenciální vliv tohohle faktu, konkrétně toho Titanu, když říká, že to je 25 až 30, to je poměrně velké číslo. Uh, tvoje vlastní očekávání dopadu prostě pro aerolinky a pro jo, je, je, co očekává, že nastane? A zatím vidíme, že ti velcí výrobci, třeba Airbus nebo Boeing, jsou předzásobení, jdeme tomu do konce tohoto roku, takže spíš záleží na tom, jak dlouho ty sankce budou trvat. A druhá věc, kterou ještě musíme vzít potaz, je, že mnoho letadel, která jsou provozována v Rusku, je vlastněno leasingovými společnostmi z Evropy nebo ze Spojených států. A ty teď budou na základě sankcí ta letadla muset stáhnout. Takže Jednak vznikne trochu nedostatek letadel v Rusku, pravděpodobně, ale ten bude nejspíš vykompenzován tím, že nemůžu letat do zahraničí, takže to se nějak vyrovná. Ale s velkou pravděpodobností nastane trochu přetlak objemu letadel vlastně na tom evropském a severoamerickém trhu, protože ti lesoři je budou muset umístit. A Financial Times to odhadlo na nějakých přibližně 500 letadel v hodnotě asi 5,5 miliardy amerických dolarů ale my už jsme tady měli covidovou krizi, letalo se mnohem méně, letadel stálo vlastně poměrně dost i všichni jsme zažili i to, jakým způsobem jsou naplněné linky a podobně. Teď teda ukrajinská, uh, ukrajinsko-ruská krize ukazuje to, co říkáš ty, že ještě může dojít k dalšímu stažení. To mi připadá, že opravdu myslíš si, pokud jde o letecký průmysl jako takový, letecké aerolinky pocítí to významně, oni už to cítili teď na svých hospodářských výsledcích a tak dále. Dá se teda očekávat do budoucna větší krachy tady těch společností? Co se týče soukromých společností, tak myslím si, že tam ten trh už dospěl k určitému pročištění u těch velkých národních dopravců. Tam se samozřejmě vlády a, a různé nadnárodní organizace snaží z mnoha důvodů, ať už strategických nebo z důvodu, že prostě na určitá místa na zemi se jinak dostat nedá, tak je třeba podpořit. Takže není to úplně takový ten standardní free for all trh, jo, kde prostě tím, že nemáme peníze, tak zkrachujeme, tak to je úplně jednoduše nefunguje. A taky si nemyslím, že konkrétně tahle krize, kromě Ruska samotného, kde sami čekáme vlastně, co se stane v nejbližších dnech a týdnech, takže by nějakým způsobem ovlivnila významně dopravce Možná opět kromě nějakých výjimek, které napadá mě, třeba právě ten zmiňovaný Finnair, který se hodně koncentruje na to, že vozí cestující mezi Evropou a Ázií. Tak ten třeba s tím svým business modelem bude mít problém. Ale že by to bylo něco plošného jako v covidu, to si, to si nemyslím. Děkuju. Teď abychom udělali úplně úkrok stranou a na chviličku se pokusili podívat trošku do budoucnosti. Kde ty vidíš nebo jak vnímáš budoucnost leteckého průmyslu? Co bude takový ten základ? Je to ten vodíkový pohon? Není to vodíkový pohon? Jak to vnímáš? Já jsem vlastně hrozně rád, že se mě na to ptáš. A vím, že tě vždycky ty inovace a budoucnost zajímá, takže jsem se na to pochopitelně připravil. Vodík je bezesporu zajímavé palivo, ale my máme trochu problém, že musíme být schopni ho opravdu bezpečně skladovat a používat. Jo, v leteckém vlastně odvětví nebo někde ve vesmíru a tak vždycky je úplně nejhorší věc, co se může stát, je, že něco začne hořet. Jo. A to vodíku zrovna jde docela dobře. A, a vlastně je to důvod, proč přestali letat vzducholodě. Že? Katastrofa Hindenburgu, je to veliká koule s vodíkem, no prostě to blaflo, když si to, to řekneme takhle lidsky. Takže s vodíkem se experimentuje určitě, musíme trochu pokročit s těmi technologiemi. Co se ještě kromě vodíku teď dělá, tak jsou malá letadla na elektrický pohon. Mm -hmm. Tam obrovským problémem je prostě ta váha té baterie, takže mm -hmm. vezeme hodně toho, abychom vůbec letěli. A teď asi taková, bych řekl, nejmainstreamovější záležitost je něco, čemu se říká SAF, Sustainable mm -hmm. Aviation Fuel, mm -hmm. a to je de facto biopříměst do klasického paliva která se ale může dostávat do vysokých desítek procent vlastně toho objemu. Takže dá se říct, že létáme na olej z Kdyby si měl všem poslat jeden pozitivní biznisový vzkaz z leteckého průmyslu, co by to bylo? Přežili jsme covid, takže určitě musíme přežít i tohle. Děkuji moc krát. Taky děkuji za pozvání. A já se těším příště na další rozhovor a přeju vám všem klidné dny, pokud je to jenom trochu možné.